Gross je problém. A já prostě mám v hlavě dost velký problém. No. Rozumíš? Já rozumím, ale... Jo? Prostě a ty si jel pomalu, langsám, jo? Pak zase rychle, tak, jo, prostě, dobrý. No, tak. I check my road, Sorry, kolego, sorry. No, Sorry. Don't do this, okay? Moje máma hospitál, sorry. Okay. Jo, sorry. Don't do this. Šťastnou cestu. Jo, Okay. takže žádný problém. No, problem. No, don't. Děkuju. No, don't do this. Don't do this. Ne. Yeah? A má prostě problémy. Okay. Jo? Hodně kilometrů, šťastnou cestu. Čau. No. Hey, drive carefully, yeah? Takže OK. Yeah, okay. Policajt. No policaj, ale. Vypadá kamion. Okay, but you drive carefully. No, yeah? OK, sorry. Okay. Čau.